Účinky léku a homeopatik. Také to studuje Markéta Mrůzková na farmaceutické fakultě. Od příštího semestru ji a další studenty čeká změna. Fakulta se totiž od července přesouvá pod Masarykovu univerzitu. Určitě se těším na spolupráci s medicínou. Budeme mít širší možnosti, co se týče vědy a výzkumu a širší možnosti, co se týče výjezdu do zahraničí. Farmaceutická fakulta byla historicky šestou fakultou Masarykovy univerzity. Z politických důvodů ale byla v 60. letech zrušena. V roce 1991 byla obnovena při univerzitě veterinární a teď se po 60 letech vrací zpět pod Masarykovou univerzitu. Usilujeme o ní asi poslední dva roky a její potenciál vidím nejen v rámci interakce s kampusovými fakultami, ale i dalšími fakultami, jako fakulta sociálních studií, ekonomicko-správní či filozofická, oblast farmakoekonomiky, vývoje výzkumu léčiv. Dopad do regionu jak města Brna, tak i Jihomoravského kraje se ukáže časem a bude velký. Fakulta se na Masarykovu univerzitu nepřesouvá jen kvůli lepší mezioborové spolupráci, ale také kvůli nezhodám, které mezi sebou mělo vedení veteriny a farmacie. Spolupráce mezi farmaceutickou fakultou a veterinárními fakultami nebyla vždy ideální, proto nastává přesun farmaceutické fakulty Masarykovu univerzitu, kde předpokládáme lepší spolupráci, hlubější možnost výzkumu a zvýšení mezinárodního kreditu. Vyučovat se bude zatím stále v areálu veterinární univerzity. Masarykova univerzita bude ale do budoucna usilovat o to, aby vznikly pro staronovou fakultu odpovídající prostory v bohunickém kampusu. Markéta Mrůzková tak začne od příštího semestru studovat farmacii na 10. fakultě Masarykovy univerzity. Pro Muni TV Lukáš Basto a Jiří Vlach.